zařežem. Na zdraví. Vážení cestující,
městské hromadné dopravy je dovolen pouze se zakrytím nosu a úst splňující aktuální vládní nařízení. Děkujeme vám. Patříš ke mně, kamaráde. No. Hele. Tady na kvůli počkej mě. A je věc potom. Starou jedem, no, je to dobrý jeden, no, prci, ale... Znám pravidla, pravidla jsou takový, že jak se naočkovat. Příští zastávka, Stříbrnická. Tak se na to s těma braků, Toma, ne? Pomohu. Nebudu porušovat zákony.
paragrafy lidských práv a svobod. Nebudu porušovat pravidla lidských práv a svobod. Vidět! Slušná to je. To je jako tohleto, že se mluvím. Ty se mluvím, už dávím na rozhlavě. Vystup, nevystupíš. Strašný. COVID, že jsou tam respirátor na jim se.